Tu mais a Delfim? Tu não tinha um bico, bola. Só? Um bico, bola. Chutná celou rodinu. Když se ale nechutná fakový, vole. Co to bude? Když se pustí jej do toho, na polu. To spíš ne, vole. Ale šít na úplně, ne? Jo, už to má, vole, za to, vole, zabalené, ještě také vykorumpované. Jo, no, těžce. Pořád si lístek, vole, kurva, vytáhnu si paroubka, piče, ne? Jo, no. O to žádný, tam. Počkej, to na, natáčej to ty. Co, jede to nebo ne? Jede to. Tak už se přesně. Nebudu dál vypodlovit, všechno musí být natáčené. Tak má skorumpované a jo, vole, když se tady tak nafinguje. Volební lístky. Skupina A, skupina B, skupina C. Skupina pod dvou. A postupuje čtyři, nejlepší na druhém místě. No, tak někdo vytáhnete prvního člověka do skupiny A. Na kameru? Mára. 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 No. Tak někdo druhého člověka do skupiny A. To chodí. Tak do Bčka, ne do Ačka, do Bčka. Vítězem se stával. Já. Fagy, takže Fagy musí splnit právě, nebude hrát s Márou ve skupině. To je bajsné. Tak Fako si vytáhne někoho. Tak bude to tak, že vole, když toho dojede Mára, musí dát dva mače za sebou. Ty budeš dát ten druhý s ním, vole, jasná výhra. Ne, že by jasná výhra, ale bajte, nebudeš dát ten druhý. Počkej, že ty nejsi s Márou, vole. Tak není. Ty jsi dobečka. Ne, to úplně chuju. Počkej, tady máš, vole, tady máš nůž. Asi kvůli tomu končíme tu. Na. Pavel. Pavel hraje z Máru. Přesně dneska asi jen dostali. Že můžeš jít tam. Proč já jsem vůbec zespoň? Tak jak vytáhneš za Sfagy někoho? K sobě do skupiny? No, jako asi vytáhneš Lukého. Píče, to budu zase já Fagy, vole, a Guli, vole, to je jasné jak cip, ne? Luke, vole! To je těžká skupina. Hej, tak to už je jasné, Fako půjde, vole, Fako půjde k tomu, ne? Já si píču vytáhnu Marva, vole, to mám, vole, to mě začátek, vole. Marv! Marv, pobyl, Marv. A kdo zbývá? Od Vilky, no asi fakt. Tak já. Ty vole, tak já mám skupinu s tím. Tak jako poslední. Co říká tak... Fako na to, že má Fagyho a Lukeho vole ve skupině? No, to co, příjemní soupeři. A Fagy, taky je Fako příjemný soupeř? Bude to těžký boj a pro ní výstava. S kým? S Fagym? Teda, že s Fagym, s Fakem? Všichni máme šance. Stejně. A tady, co říká na Máru ve skupině? Klidu, ne? A na Mára? Ještě víc. Dobrá skupina. Na rozehrání, vole, před finálem. Cože, však do finále postupuje ten, kdo jde z třetího místa v naší skupině. To je to, tak dva zápasy prohrajeme. To můžete skorumpovat na obě dvě strany. Jo. Aspoň si zahraju o třetí místo, vole, s Gulášem. Ty tam se tady musí natáčet selfie, vole. Levá to.